Tim Tomás i mistr Tesař se utne. Tohle je jedna z těch neúnavných skupin, tohle už ne. No a teď Stefan da Costa může rozhodnout. A je to tam. A je to tam. Francie vyhrává i tenhle zájezd, tenhle nájezd. Pokud máte dostatek hokejové odvahy, pak vás zpátky vítáme v Minsk aréně na pokračování hokejového šlágru německy mluvících zemí. Část týmu má střední potíže. Jsem viděl Růžu, když klepal na tlačítko od výtahu, jak potřebuje rychle na pokoj a pak pelášil rychle vedle výtahu na záchod, že to možná nestihl nahoru. Já jsem Hondarcem a tento jsem neměl jako za celou dobu, já nevím, ten je možná jeden z mála, ten furt říká, že vždycky má pevnýho jezevčíka. Já musím zaklepat, že mě to nepostihlo, protože já se léčím preventivně. Těžká otázka. Zapomněl jsem všechno. Když potřebuji roztrénovat golmany, tak jsem rozstřílil golmany a... Z té vaší čtveřice, kdo dělá tu největší srandu? No, tak samozřejmě, že já. Už bychom normálně mohli jít domů, jenomže bohužel tady máme skvělé experty, kteří nás nenechají. Ei kukkulla, ei veteraantaa rakkaampaa. Petri, what is the main reason that Canada overcome you in this game in the second period? I don't know. What happened? Why were you scored 2 goals against? I don't know. Fanoušci Spojených států se dneska neholili. Dneska Luka Kunty se na sebe s Jerinčem koukali hodně nebezpečně, až přijel pan rozhodčí, pro jistotu je poslal k zemi oba. Výborné. What was the mistake over there? I don't know. Tak si to nechte pro sebe. Hodně kvalitních týmů a tím pádem je přesilovkový. Sestava se tedy vrací k tomu podobnému složení, v jakém nastupovala v minulém zápase. Tak ještě nějaký problém. Aha, rozsvícené světlo, které osvětluje respondenty při těch bleskových rozhovorech v uličce hráčů. To je definitivní konec. Není! Tohle není gól! A tomuhle se říká skórovat rychlým aktem. Tady neběháme jenom my. A co nám to tady leze po zemi? A je to ježek třešňový a jabkový. Tak a ze zoologické zahrady do Minsk arény. A zaujal rozhodně tedy ten zoologický zubr